takhle tady je tam normálně vidět ta bahenní stopa, hele. Jak to země kapalo. To takhle vypadá v tomto vodozu. Ale to docela kopeček jahňový. Teď to vidím. Hele, když už tady není ten beton a tenhle ten stromeček, tak nemáš tam dozadu jako... Dozadu je to bez problémů. Na strom tamhle, kurva. Jo, to je. Hele, tenhle ten ti ale, dá to dobře. Jarto, tenhle ten ti fakt rákácet nebudu, hele. Co myslíte, je tam?